Dneska vám ukážu super novou rozhlednu Čížovka se skleněnou plošinou nahoře. Je tu dost lidí. Tak jdeme dovnitř. Tak, jsme v prvním patře. Takhle vypadá druhý patro. Už je něco vidět. Tady na čtvrtém patře se nachází právě rozhledná plošina. My budeme ještě výš. Je to už úzký sklo, už jsme na vršku. Je tu i zvonek. Co je vidět? Takže před námi je Bezděc. A tady Viskeř a Trosky. Jsem ukázal výhled, se nechal udělat.